jsem takový rozpolcený v tom hodnocení, protože výsledek samozřejmě je pro nás nepříznivý. Porážka, dostali jsme 4 góly, takže to nám ukazuje na to, že v té defenzivní činnosti určitě máme na čem pracovat, protože si myslím, že jsme prohráli utkání, kterým jsme byli lepší a 100% i kvalitnější v té ofenzivní fázi, protože co dneska jsme si vypracovali a vytvořili za šancí, tak to se nám už jako hodně dlouho nepodařilo. 3 branky jsme střelili a dalších podle mě takových 5-6 šancí jsme neproměnili. Takže s tím výkonem směrem dopředu je určitě spokojenost i s tou jakoby aktivitou hráčskou individuálně, ale kazí mi to ten dojem vlastně ty 4 inkasované branky.